Dále, co se týká těch programových bodů, které my prosazujeme, které chce dělnická strana prosadit, tak jednoznačně odmítáme, a to je i hlavním tématem toho dnešního setkání, odmítáme příliv imigrantů do naší země. Nechceme, abychom se stali jakousi žumpou, aby nám tady imigranti zaplavili ulice. Víte, že já jsem před 2 lety řekl na prvomájovém setkání, že nás zaplavila imigrantská vlna, která nám tady ničí vše, co nám bylo doposud drahé a vzácné. Za tento výrok jsem byl zatím nepravomocně odsouzen 4 měsíce na 20. Kolega Štěpánek, místopředseda, který hovořil o tom, že Vietnamci tady pěstují marihuanu, tak dostal 8 měsíců na 24. Asi je to lež, protože Vietnamci nám tady pěstují pšenici, oves, ječmen, já nevím, jakési jiné obiloviny. Takže takovýmto způsobem se tady pošlapává svoboda slova, svoboda projevu. A oni budou hovořit o tom, že žijeme v demokracii, že žijeme v demokratické společnosti. Rozhodně tedy nechceme, aby tady náš národ byl zaplaven imigranty, kteří nám tady budou nelegálně pobývat. Pokud chce někdo tady být, pokud chce v této zemi pracovat, tak musí mít řádné povolení, musí být pro nás přínosem a také se musí chtít začlenit do naší země. Víte, že Evropa čelí velkému nebezpečí, protože je přímo zaplavena imigranty z různých koutů světa, že dochází k tomu průniku muslimů do Evropy, že starý kontinent je opravdu ohrožen a já se nechci dožít toho, aby nám tady nakonec bourali kostely a stavili nám tady mešity. To rozhodně ne. Takže opravdu odmítáme tuto strategii a bohužel tím, že jsme přijali Lisabonskou smlouvu, kterou mimochodem schválili jenom ty elity jednotlivých členských států, tak tím jsme se de facto vzdali práva určovat, kolik přijmeme imigrantů nebo ne, protože to nám bude určovat Brusel a když nám Brusel nařídí určitou kvótu těch imigrantů, kterou tady budeme muset mít, tak naše vláda tomu bude muset vyhovět. Je neskutečné, že místo toho, aby česká vláda rozhodovala o těch důležitých strategických věcech, tak nakonec jsou přenášeny pravomoci do Bruselu a Brusel rozhoduje o tom, co smíme nebo nesmíme, co budeme moci nebo nebudeme moci. Máme bohužel loutkovou vládu a já jsem přesvědčen, že je potřeba, aby byla obnovena vláda, která bude skutečně vlastenecká, nacionalistická, která bude dbát především na občany České republiky. Protože občani České republiky by měli mít prioritu ve všech oblastech. Takže rozhodně, jak říkám, ne imigrantům. Protože příliv imigrantů sebou nese i příliv levné pracovní síly, která zaplavuje naši zemi. Bohužel, samozřejmě klasický podnikatel, zaměstnavatel si raději vezme takovou tu levnou pracovní sílu, byť nekvalifikovanou. Protože víte, jak dneska například vypadá české řemeslo. Já k němu mám velmi blízko, protože jsem samozřejmě profesi instalatéra vykonával, nestydím se za to. A dneska, když vidím tu úroveň toho stavebnictví, tak to mě jímá hrůza. Ukrajinský zedník, za chvíli bude vietnamský instalatér, já nevím co všechno. Kvalita práce je děsivá, klesá a my, kteří jsme byli vyhlášeni českým řemeslem, kteří jsme byli vyhlášeni vždy kvalitní prací, tak nakonec tady máme takovéto podřadné řemeslníky, kteří devastují tu naši historii a tu naši tradici. Takže opravdu odmítáme takovýmto způsobem zaplavovat naši zemi. Máme za sebou více než 20leté vládnoucí současné vládnoucí garnitury. A vidíme, jak to tady v této zemi dopadlo. Vydrancovaná země, rozkradená země, devastace, prázdná pokladna. Více než 80% našeho hospodářství kontroluje zahraniční kapitál. Všechno jsme prodali, všeho jsme se zbavili a de facto dneska o ničem nemůžeme rozhodovat. Jsme námezdní síly ve své vlastní zemi. Rozhodují za nás jiní, ti nám určují politiku, ti nám určují, co smíme nebo nesmíme. A pokud se někdo ozve a řekne nahlas otevřeně svůj názor, že se mu nelíbí situace v naší zemi, že je proti tomu, co se dnes děje, tak má okamžitě cejch extremisty, rasisty, neonacisty, já nevím,
čeho všeho, protože my jsme si tím přece prošli, my tím procházíme každý den. Když nahlas řeknete tento názor, když si zpíváte písničku, když skládáte texty, máte na sobě trest číslem 88 nebo 18, tak okamžitě je to symbolika nacismu, extremismu, já nevím čeho všeho. Předseda pražské organizace dělnické strany byl 14 měsíců ve vazbě jenom proto, že vylepoval samolepky s nápisem nacionalismus místo globalizace. No tak je to v toto zemi normální? Je toto demokratický stát, je toto demokratická země? No rozhodně ne. Je to totalita se vším všude, já bych řekl dokonce ještě horší, než byla ta komunistická. Protože komunisté aspoň na rovinu řekli, ty seš náš nepřítel, my po tobě půjdeme. Když to ti, co dneska vládnou, tak se tváří demokraticky, mají plná ústa svobody slova a svobody projevu. Ale jakmile někdo proti něm vystoupí, okamžitě ho kriminalizují, zavírají a odsuzují. Takovýto režim dneska v této zemi vládne. Často to vypadá, že není naděje na změnu. Že nemůžeme dosáhnout otočení kormidla. Já jsem přesvědčen, že tomu tak není. Vždycky je naděje. Komunisté si také mysleli, že tady budou na věky, že nám tady budou vládnout. A jak se zmýlili? Během chvíle šli od válu. Tím dnešní nocní si také myslí, že tady budou vládnout na pořád. Že tady budou diktovat, že my budeme poslouchat to, co si usmyslí. Mýlí se. My přece nechceme už z povinnosti vůči našim předkům. A také jsme povinováni těm dalším generacím, co přijdou po nás. Nechceme dopustit to, aby se Česká republika stala jakýmsi regionem v Evropě. Aby Evropa byla jakousi šedou, uniformovanou masou, kde budou rozhodovat úředníci v Bruselu o tom, co smíme nebo nesmíme. A že ta Evropa směje k takovému trendu je zcela nepochybné. My jsme vždycky říkali, jsme pro Evropu, ale pro Evropu národů, samostatných a suverénních, které budou spolupracovat například na hospodářské úrovni. Nechceme, aby Evropa byla bez hranic, aby padly hranice, aby padly národní vlády, aby opravdu byla jakási evropská vláda, která bude nad vším chtít a která nám bude diktovat. Samozřejmě ty tendence jsou jasné, ale také vidíte, jak to vypadá například s jednotnou evropskou měnou. To je jednoznačný politický projekt a také podle toho je odsouzen k zániku. A buďme rádi, že jsme ještě do té jednotné měnové unie nevstoupili, protože by ta ekonomická krize dopadla na nás daleko horším způsobem. I ti, kteří dříve horovali pro tu multikulturní společnost, například politici v západní Evropě, v Německu nebo ve Francii, dneska přiznávají, že takový projekt selhal. Jednoznačně. Chceme, jak říkám, obnovit Evropu samostatných a suverénních národů. Jiné cesty není. Víte, že naše politická strana, dělnická strana, má takovou tu nálepku extremistů, neonacistů a podobně. Proč? Co je neonacistického na tom, že požadujeme, aby zákony této země platily pro všechny občany bez rozdílu barvy pleti? Přece pokud má každý občan svá práva, má také povinnosti. A není možné jenom někoho omlouvat, neustále mu dávat jakési finanční výhody proto, že je nemakačenko, že nikdy nic nedělal a že také nikdy nic dělat nebude. Víte, jak to často vypadá na těch úřadech práce nebo na těch sociálních odborech? Přijedou si tam spokojeně v limuzíně, v Superbu, ověšení zlatými řetězy, dostanou sociální dávky, hurá do herny. Tam to všechno prohrají a poté se vykřikuje hlasitě o rasismu, jak je každý v této zemi utisková. Tak toto v této zemi funguje. Takže říkáme ne takové devastaci. Říkáme jasné ne tomu, aby byl takový člověk zvýhodňován na úkor těch slušných. Protože ten slušný člověk je vždycky zatlačen někde do kouta a nemá nikde zastání. Proto jsme my ti zlí neonacisté a extremisté, jak nás neustále častují v médiích. Protože říkáme tu pravdu jasně, otevřeně a nekompromisně. A také se za ty názory nestydíme a nikdy stydět nebudeme. Proto, jak říkám, nepropadejme pasivitě. Já vím, že někdy je to pohodlnější pro tento národ být někde u televize, dávají Šeherezádu, já nevím co všechno, nemusím se o nic starat, je to krásné, žádné starosti. Ale starejme se o to,
jaké zemi budeme žít. Starejme se o to, co nás vlastně v budoucnu čeká, protože politika, ta se nás bezprostředně dotýká. Nemůžeme se odprostit o to jsou politici, to se nás netýká, to je něco jiného. Politika je všechno. Politika jsou nájmy, ceny energií, politika jsou ceny rohlíků a podobně. To všechno je politika, která nás bezprostředně ovlivňuje. Právě proto nesmíme propadat pasivitě, musíme být aktivní a musíme také společně jít za svým cílem, kterým je obnovení spravedlnosti, práva a pořádku v České republice. A já jsem přesvědčen, že v budoucnu se to podaří. Bude to ještě dlouhá cesta, bez pochyby. Bude nás ještě asi hodně bolet, bude trnitá, ale v příštím roce nás čekají například krajské volby a já si myslím, že bychom mohli dosáhnout velmi slušných výsledků v jednotlivých krajích. Takže nepropadejme té pasivitě, nemějme jakousi skleslou náladu, protože to není na místě. My děláme maximum, my děláme všechno, co jde pro to, abychom zachovali Českou republiku jako samostatný a suverénní stát. Pojďme proto společně do tohoto boje, který nebude lehký, který nás čeká, ale o kterém jsem přesvědčen, že bude bojem vítězným. Díky za pozornost.